Čau, jak se všichni máte? Doufám, že dobře, protože nastal čas prezentace mého prozatímního světa. Tak začneme. Začínáme v malém baráčku. Tato chodba vede do malých dolů. Venku mám ještě větší, které vám nebudu ukazovat, protože jsou opravdu hodně velké. A zde je farma na obilí, kde už obilí vůbec není. Tak. Jo, nedávno nastala nějaká chyba v Minecraft AR. Takže mám i pistonový výtah. Děkuji, Husky. A ty pistony se obrátily dolů. Třeba tady jsou ty poloviční dveře, to je další bug a poloviční postel, no, tak to vidíte. Ještě jednou děkuji, Husky, toto je systém lodiček. Žádnou sebe nemám, takže vám teďka nemůžu ukázat. Tohle je, ještě vám nebudu říkat, co to je, protože to nechám na chvíli za chvíli. Asi si říkáte, proč mám růžové nástroje, to je mod, o kterém vám za chvíli řeknu. Už jsme skoro tam, v mém malém městě, kde je jediný dům. Tak začneme. Tohle je moje malá okrasa, která symbolizuje vodu a lávu. Tady jednoduchý pistonový sklízeč, tady špunt, který zabraňuje vodě, která dopravuje dropy do díry sem. Tady písek už došel, ale odsud se doplňuje špunt, že tam spadne. Teď vám ukážu, co je tohle. Možná podle mostounu, který jste předtím viděli, odhadnete, že je to mob trapka. Tuhle jsem stavěl asi 2 týdny. Protože v té výšce je to opravdu těžký. Stavíme si hard. Funguje mobové, když přijdou. Hned je uvidíme. Tady. A dojedou sem. Protože tady je voda, která je sem táhne. A tady se buď to utopí, nebo spadnou na kaktus a zabijí se. Takže je to ideální. A tady pak vyplavou itemy. Naprosto jednoduché. Klidně si taky zkuste postavit. Tamhle pistonový výtah, o kterém jsem už mluvil. Tady je nic. Můj skrytý vstup do pokladnice. Doloval jsem tu asi polovinu času, což je měsíc. A ukážu vám ji. Je docela honosně vyzdobená. Zlatá glowstone. No, tak. A jinak se zmíním, že nečítuji. Jenom na jednom světě, kde pouze stavím. Nežijí. Pouze metafora. A začíná noc. Takže se půjdeme vyspat. A prostor nahoře jsem využil taktéž. Možná odhadujete podle toho nápisu beach, co tam bude. A další den vám to ukážu. Jen co se vyspím. Tak, jdeme na to. Nastavím peaceful. Tady jednoduše vylezeme nahoru. Už tam budem. Ještě kousek. A jsme tam, hurá. Tady jsem udělal jednoduše lehátka se slunečníky. Jsem si připravil craft bednu a svou malou lodičku. A funguje takto. Tady jsem si vymyslel systém, že tady je pláž a tady je malé moře. A že když chci odsáč pryč, tak to už padám. Dál. Tady je dráha do mé podvodní místnosti. Ne jakože je to podvod, ale pod vodou. A teďka vám jdu ukázat svůj malý hotel.
nevadí. Malý hotel, tam ho vidíte, jmenuje se hotel u Sandstone, na něco originálnějšího jsem nepřišel. Jo, tady vám prozradím, že Gravitite, to je materiál, z kterého se to skládá a vyrábí. Je to antigravitační materiál, takže když udeřím krávu, tak vyletí. Gravitite je momentálně s tím modem nejsilnější materiál. A s botama to funguje jednoduše. Prostě když skočíte, tak docela vyletíte. Já jsem momentálně žádný nemám, protože jsem to použil na nástroje. Jinak bych vám to ukázal. Tamhle je portál do Aetheru, nebe. To je ten mod. Skládá se stejně jako... Má skladbu stejnou jako portál do Netheru. Klasicky. Akorát, že to tvoří glowstone místo obsidianu. A aktivuje se tím, že tam vylijete kyblík vody. To mám jednoduché schody. Tady mám lobby. No. Vstup pro personál za kasu. Mám konverzační stolky. Nevím, jak to říct. Mám vzkaz pro jednu osobu. Hotelové pokoje. Musí být funkční, nemůže ten hotel jenom zepředu vypadat, že tam ty pokoje jsou. Ty pokoje mám jednoduše zařízené, ale nejlepší je zatím asi tento s velkou televizí. LED TV, Samsung, na špička. Jdeme zpátky dolů a ukážu vám to nebe. Jsme tady. Jsou tady nový mobové, což se to jmenuje Moa, což jsou asi štrosy. A šup. Co mi stojíš v cestě? Šup. Tohle to funguje jako gástové v Netheru. Střílí to po mně takový gůle. Jinak takový slimeové, z kterých se dá vyrobit pak takový padák, který v sebe bohužel nemám. A tak, jestli souhlasíte, abych vám to tady ukázal, že si dám fly. Tohle je quicksoil, který urychluje rychlost. Takhle vidíte, že běžím rychle. Jeda. No, většinou z nich něco padá, ale nic. Jsou tu dungeonové systémy. Tohle je stříbrný. Je to bronzový, který se ukrývá v chodbách, čili takhle. Asi. Vevnitř. A zlatý, což je taková kule, na které rostou zlaté stromy. A tady vidíte zrovna ten druhý materiál. Budu vytěžit, abych věděl, jak se jmenuje, protože jsem to zapomněl. Tohle je další, z kterého se dělají pochodně. Taky ukážu. Pak se natěžím. To se jmenuje Ambrozie, to si pamatuju. Jsou takový fialkový. Jinak jsou tady stejný stromy, který zase z nich padá dřevo. To zase dělají takový trochu jiný prkna. Tady jenom za to volením udělám craft table. Craft bednu, někdo říká. Pár torčů. Torče vypadají takto, takový žlutý světlo. No. Tak to bude asi všechno. Loučím se s vámi. A ten materiál se jmenuje Zanit. Loučím se s vámi, snad někdy příště. Ahoj.